Dámy a pánové, se setem Pokémon 151 se děje něco naprosto šíleného. Yo, what's poppin', guys? Vítejte zpátky u nás na našem The Most Legendary kanále. Nighties Kiddo! Vy z vás, co jste se těšili na reprint Pokémon 151, máte bohužel smůlu. Nebo, abych to uvedl na pravou míru, ten reprint bude. Ale bude tak hrozně malej, že se to nedá ani považovat za reprint, ale spíš takovej malinký restock, ale fakt jako miniaturní. A to samozřejmě zamávalo s celým Pokémon trhem. Celá Pokémon komunita je na nohou, protože najednou, z ničeho nic, začínají produkty a karty z tohohle setu extrémně růst na ceně, protože reprint, který měl přijít, nebude. Bude tak hrozně malej, že ceny produktů vystřelily raketově nahoru a já jsem si říkal, že se na to musíme společně podívat, musíme se mrknout na ty konkrétní produkty, které vystřelily a řekneme si nějakou mou predikci a zároveň, velmi důležitá věc, i přesto, že reprint nějaký přijde, tak s produktama jako ETBčka, UPCčka to vůbec nezamává, protože ani UPCčka, ani ETBčka do reprintu nejdou. To znamená, že jejich cena jenom poroste. Pokud jste si chtěli kompletovat 151, nebo prostě jenom otvírat 151, tak máte zatím smůlu, protože bude dost drahá. Ale na Hero Hero vyšlo speciální videjko, který bude jenom na Hero Hero, kde si rozebíráme jednu takovou docela tajnou informaci, takovou docela podpultovečku, protože Pokémon Company něco chystá a pro ty z vás, co milujete 151, by to mohlo být zásadní. Tak ať vám tady tohle video neunikne, protože jak říkám, bude jenom na Hero Hero a na YouTube nikdy nepůjde, takže pro všechny milovníky 151, mám tady dobrou zprávu, ale více už na Hero, odkaz dole v popisku. Jdeme se podívat na ty konkrétní produkty, které vystřelily brutálně na ceně. A co se vlastně ze 151 jako děje, jo? Jak se pohybují ceny konkrétních produktů. Máme tady samozřejmě jako první ten nejlepší produkt z celého line-upu 151 a to je Ultra Premium Collection. Je to tenhle krásný Ultra Premium Collection, který jsme si minule otvírali. Je to skvělý produkt, obsahuje nálož boosterů. Mrkneme se konkrétně, co všechno v tomhle boxíčku najdeme, ať to víte. 16 boosterů, jenom 151, jsou tam samozřejmě 3 naprosto skvělý promokarty, Mewa, Mewtwo 1 a dokonce kovová karta. Je to skvělý produkt, je to Ultra Premium Collection, logicky. Co se ceny UPCčka týče, když se podíváme na ten graf, tak jsme startovali zhruba za poslední 3 měsíce na nějakých $120. Když si dáme si 6-měsíční graf. A aktuálně je cena UPCčka zhruba nějakých $199, což je, dejme tomu, 5000. Takže UPCčko během pár měsíců stouplo na ceně o 100%. O 100% během pár měsíců. Z původních 2200 na nějakých 5000. Neskutečný. Hold on a minute! Dámy a pánové, nezapomeňte, že pokud chcete investovat do nějakých levnějších PSA karet, nebo chcete mít jenom ve své sbírce nějaký hezký PSAčkový karty, tak u nás na eShopu Gengar.cz máme speciální sekci, kde máme tyhle levný PSA karty. Takže pokud nemáte nějaký šílený obrovský budget a chcete mít něco hezkýho ve své sbírce, tady tyhle hezký gradovaný karty za pár kaček, tak mrkněte k nám na eShop Gengar.cz. Odkaz máte dole v popisku videa. Dobře, to bychom měli UPCčka, ten prémiovější produkt, u kterého se to dejme tomu očekává. Ale co ETBčka? Co Elite Trainer Boxy, které jsou samozřejmě dostupnější a je to takový ten první produkt, po kterým člověk sáhne, když si chce otevírat nějaký novej set. Já pamatuju, když vyšla 151, tak ETBček byly všude plný regály. Každý jich měl doma hromady a byla velká část komunity, která se smála těm, kteří do těchto ETBček investovali, nebo si nějakým způsobem zařazovali do svého investičního portfolia. Protože si všichni říkali, když je to tak strašně průhledný, proč zrovna 151 by měla růst na ceně, když se to vlastně jakoby od ní očekává, že je to vlastně fan favorite set, je to prostě, je to sázka na jistotu, je to ta nostalgická vlna. A strašně moc lidí v tom nevidělo ten investiční potenciál právě proto, že je to tak hrozně jako průhledný, že je to jasný, že to je prostě oblíbený set. No a pár měsíců na to podívejme se, jak si stojí ETBčka 151.
Začínali jsme zhruba na nějakých 60 dolarech, což je nějakých, já nevím, 11-12 stovek. Přece jenom je to holiday set, není to klasický set, je tam víc boosterů, je to prostě jako zajímavější a navíc je tam promokarta, samozřejmě je tam promokarta. 60 dolarů, 12 stovek. Pár měsíců později, bum, jsme skoro na 100 dolarech, to znamená, že jsme zase na dvojnásobku. Takže ETBčka, který oficiálně stály 11-12 stovek, ale v komunitě se dali sehnat za 9 stovek, tak dneska stojí 2300 korun. Viděl jsem dokonce inzeráty za 2,5 až 2800. ETBčka, který před půl rokem stály 9 stovek, dneska stojí skoro 3000. A všechno je to zapříčiněné jenom tím, že ten dotisk bude malinký a hlavně a primárně ETBčka ani UPCčka v tom dotisku nebudou, v tom reprintu nebudou. U těch UPCček jsem to očekával, ale u ETBček mi Pokémon Company docela udělala čáru přes rozpočet, protože to první, co se vždycky reprintuje, jsou ETBčka, Elite Trainer Boxy. Podívejte se třeba na Crown Zenith. Crown Zenith je naprosto boží set. Vy víte, že já Crown Zenith jako miluju. Je to poslední set z éry Sword and Shield a je to skvělej set, narvaný. Jsou tam Gallery and Gallery karty, jsou tam goldky. Je to jako fakt pěkný set, jo. Crown Zenith měl docela hezký nárůst na ceně. Dlouho a najednou přišel dotisk. A přišel logicky dotisk hlavně ETBček. A najednou vidíte, že cena ETBček docela solidně spadla. Teď už teda zase roste, protože už je to nějakou dobu od toho dotisku, ale Pokémon Company dotiskla jako velkou nálož ETBček. U 151 zatím, podotýkám, zatím žádnej dotisk ETBček, ani UPCček, ale hlavně ETBček, nebude. Bude dotisk jenom bundlu a tynek a i ten bude naprosto drobnej. Je dost možný, že se do většiny e-shopů ani tyhle produkty nedostanou, že tyhle produkty dostanou ty největší e-shopy. Nemyslím si, že Pokémon e-shopy budou prodávat bundly za 5 nebo 6 stovek za původní retail, když logicky se teď aktuálně prodávají booster bundly za 14, 15 stovek. Prostě byly by sami proti sobě, takže i když e-shopy dostanou nějaký minimální počet kusů tady těch bundlů a tynek, tak je určitě dle mýho nedají za retail, ale dají je za tu vyšší cenu. Ještě se podíváme, jak je na tom třeba Binder Collection. Boxík, po kterým jsme sáhli hnedka ze startu, když jsme chtěli kompletovat 151, protože samozřejmě v tomhle boxíčku máme i album tematicky Pokémon 151. Co se týče Binder Collection, tak pokud se podíváme na 6-měsíční graf, vidíme dost podobný scénář. Startovali jsme nějakých 37 dolarů, takže nějakých 6 stovek. Dneska, šup, jsme na 14 stovkách, baby. 13-14 za Binder Collection, takže zase přes dvojnásobek, přes 100% nárůst za půl roku. Neuvěřitelný a hlavně a primárně, pokud nebude nějaký major dotisk a nějaký major reprint ETBček, Binder Collection, tady těch boxíčků, tak neumím si představit scénář, kdyby jsme zpomalili. Jako já si myslím, že 151 se velmi brzy začne blížit a setu Evolving Skies, protože boostery 151 už dneska stojí 250-270 korun a Evolving Skies se velmi ale rychle přibližuje. Takže ta situace s Pokémon 151 je dost zajímavá. Je dost zajímavá, jak vlastně dotisk, nebo nedotisk spíš, zamává s trhem a jak najednou všichni extrémně zhání produkty 151, protože samozřejmě chytají taky to klasický FOMO, Fear of Missing Out, a chcou rychle si zabezpečit nějaký produkty do své sbírky. Samozřejmě i Displaybox Tynek, o kterým jsme spolu mluvili, který jsem vám doporučoval jako velmi zajímavý produkt, tak vystřelil na úplně stejné hodnoty. Když byl v prodeji, tak se prodával za 2200, myslím si, pamatuju si správně. Dneska box tynek kolem 5000. Nemáte zač, dámy a pánové. Prostě 151 je sázka na jistotu, já jsem to říkal už od startu. Je to boží set, samozřejmě hrajou na takovou tu melancholicko-nostalgickou notu. Pokémon Company moc dobře ví, co má na nás zahrát, abychom byli nadšení, abychom byli prostě nahypovaní, aby jsme ty produkty nakupovali. Takže 151 extrémně letí nahoru, jakože brutálně. Všimněte si v komunitě, všichni zhání produkty, i karty vystřelily na ceně. Když se třeba ještě pro ukázku podíváme
Na tu nejdražší kartu z tohohle setu, kterou je samozřejmě EXovej SAR-kovej Charizard, tak podívejte se na ten graf. Charizard, který měl low nějakých $100 a já jsem si říkal, počkám, až spadne pod 2000 korun, abych si ho ještě jednou koupil. Jednou jsem se ho vytáhl, mám ho samozřejmě ve vitríně, ale chci ho mít ještě ve svém mastersetu v albu. Ale mezi tím se stalo, co se stalo, a Charizard vystřelil na $200, takže zhruba z nějakých 2200 korun na 5000 korun. Takže i hlavní tahoun tohohle setu vystřelil. Rostou karty, rostou produkty, roste úplně, ale úplně všechno. Dámy a pánové, schválně napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte a schválně napište mi, jaký produkty ze setu Pokémon 151 máte ve své sbírce. Nezapomeňte, že na Hero Hero je speciální video o Pokémon 151, protože tohle není všechno. Pokémon Company sice nechystá velký reprint, ale chystá něco ve spojitosti se 151, co by vás mohlo zatraceně zajímat a mělo zatraceně zajímat, protože to zahýbe s investičním trhem. Dámy a pánové, já vám moc krát děkuju za pozornost. Nezapomeňte, že odkazy na všechny naše sociální sítě máte dole v popisku videa. Máte tam samozřejmě, kromě našeho Hero Hero, i Discord. Máte tam náš The Most Legendary e-shop Gengar.cz a všechno v ostatní. You know the drill? Dámy a pánové, já vám moc krát děkuju za pozornost a budu se těšit příště. Tady u nás, na našem The Most Legendary kanále Nighty Skido. Tak se mějte fajn.